Ahoj, já jsem Jarda Soukupů z firmy Hudysport a dneska bych vám rád představil značku Gladiator, konkrétně jeho model Elite 11.4. Rozměry této 11.4 jsou 347 cm na délku, 32 palců znamená 81 cm na šířku, výtlak tohoto bordu je 300 litrů. Ovšem, na co bych rád upozornil, z pohledu zora není vidět, je tloušťka. Běžně bývá 6 palců, což je 15 cm, u tohohle bordu je použitá tloušťka pouze 12,5 cm. Je to bord, který má díky této tloušťce své výhody i nevýhody. Nevýhoda je, že pokud na to poleze těžký muž, stoupnou si na to dva, nebo na to naskáčou 4 děti, tak ta tloušťka není úplně ideální na tyto váhové kategorie, ovšem pokud ten board bych měl doporučit, tak jednoznačně pro ženy, pro juniory, pro lehčí váhové kategorie. A ten důvod těch 12,5 cm je jednoznačný. Díky výšce paluby se dostáváte níž, to znamená máte níž těžiště. Jednoznačně pokud se dostanete do těžších podmínek, bude foukat boční vítr, tak to prkno nebude mít tendenci být sfoukávaný, protože to je níže. A poslední věc, pokud žena drobnějších rozměrů nebo děti budou chtít vzít bord do podpaží, tak těch 12,5 cm je určitě lepší než klasická 15, lépe se to nosí a určitě je to lehčí. Co se týče technologie, už z názvu Elite vyplývá, že se jedná o vrcholnou nabídku značky Gladiator. Je zde použitá takzvaná machine woven technologie. Ta machine woven technologie, co to znamená? Je to laminace, a laminace ovšem ne dvou PVCček, tak jako je běžný u MSL technologií, ale je to laminace s vrchní vrstva PVC, ale spodní vrstva je natkávaná tkanina, je tam použitá. Je to slaminovaný za tepla, nepoužívá se lepidlo, takže což to je super, lepidlo těžký, neekologický, takže od toho pryč. A výhody té tkaniny dvě. Jednoznačně váha, ten pedalboard je daleko lehčí, takže ty vlastnosti na nošení, na rozjíždění na vodě, super. A co se týče další věci, kterou bych vyzdvihnul úplně na první místo, tak je pevnost. Díky tkanině dosáhnete toho, že tyhle ty bordy, ať se to zdá neuvěřitelný, se dej nafouknout až na 26 PSI. Běžně se bordy foukují na 15, na 18, tenhle ten model se nafoukuje na těch 26. Díky tomu jednoznačně pevnost, tuhost, bord se neprohýbá, jízdní vlastnosti výborný. Nyní se podíváme jenom v krátkosti na dno bordu. V podstatě jediná věc, která mě zajímá, tak je záď bordu. Konkrétně bych rád ukázal středovou ploutev. Tohle bordu díky délce 11.4 už nejsou používané tři flosničky, ale je zde použita jedna centrální flosna. Jedna centrální flosna, výhody jsou dány směrovou stabilitou. Chci jet rovně, chci mít jistotu toho, že bord nebude mi zatáčet, začínám s pádlováním, nemám jistotu, tak ta středová ploutev mi pomáhá k tomu, aby ten bord jel rovně. Nandavání zcela jednoduché, takzvaný US bočkový box, šroubeček, kostička, kostičku dám do žlábku, nandám flosnu, šroubkem dotáhnu, flosna je za 10 vteřin nandaná a je hotovo. Pár detailů k tomuto bordu. Vepředu gumičky na uchycení nákladu, každopádně 11.4 k tomu přímo vybízí k cestování, poznávání, takže dopředu dáte si nepromokavivá, kdo nepromokavivá voku, jídlo, pití, náhradní oblečení, telefon, klíčovou routa, cokoliv vás napadne. Gumička vám zajistí to, že když se vykoupete, otočíte pedalboardem vzhůru, tak vám věci neuplavou. Určitě super věc, nášlap. Je tam nášlap, takzvaná krokodýlí kůže, strašně příjemný na nohy. Jako prostě fakt, je to dobrý, nepálí vás chodidla, neklouže to, kleknete si, lehnete si na to, jste na tom hodiny a nemáte problém s tím, že by se vám ze spoda začaly neprokrovat nohy. U některých pedalboardů se to stává. Tohle za mě je to nejlepší, nebo to nejlepší, co se dá na pedalboard dát. Poutko na nošení, asi bych mohl říct jenom na přenášení. Každopádně se to hodí i na to, že to je vlastně pro vás na začátek značka, kde máte stát, je to přesně v ose, to dáte nohy
si zleva zprava, víte, že stojíte na prostředku, těžiště je v pořádku, takže používat to i na to, abyste viděli, že dobře stojíte. Krásný ukončení zádi, nášlapu, na co to je. Jednoho dne se naučíte na tom i správně zatáčet, to znamená, uděláte úkrok dozadu, opřete nohu, zatlačíte do pedalboardu a otočíte pedalboard na místě. Tady kleto vlastně slouží k tomu, aby ta noha nesklouzla a víte, že stojíte dobře a že pomocí tohohle toho vyvýšení pomůže vám to k tomu zašlápnutí toho boardu. Super věc, používám velice často. Ventil, jednoduchý, povolím, objeví se mi v podstatě mechanismus. Jedním zamáčknutím pedalboard vyfouknete, druhým zamáčknutím pedalboard naopak uzavřete, abyste mohli znova pak foukat. 26 PSI, tam je to napsaný, to je jasný. Co se týče tohle kovového kroužku, ten je na uchycení líše. A konec boardu je ukončen takým madílkem. Madílko je přilaminováno, nemusíte mít strach, že byste ho utrhli, je to na lepší nošení. Po případě přivázání boardu, pokud někde budete u bojky, budete si vykoupat na moři, na jezeru, aby vám neuplaval, vemte si kousek provázku a problém je vyřešen. Pedalboard najdete na svém místě. A nyní se krátce podíváme na příslušenství k gladiátorům modelové řady Elite. To znamená, začneme baťohem. Baťoh, kufrové otvírání, výhoda kufrového otvírání, pokud pedalboard nezabalíte do původního stavu, nebojte se. Dostanete ho tam i v té podobě, která se vám zrovna nezdařila. A co bych rád upozornil, je pajmadlo na nošení, zárovej systém, vyslání přes ramena, dotahování, pevný dno s možností opření, po případě kolečka natáhání. Baťoch je fakt dobře vybavený, takže za mě baťoch super. Co je dále součástí oproti jiným modelovým řadám, jsou je to karbonové pádlo je třídílné, třídílné pádlo, prostě výhoda, dá to do bagu. Pokud nechcete zahat věci sebou, jde se vám to do bagu s ostatním příslušenstvím, nic doma nezapomenete, takže z toho důvodu třídílné pádlo. Z čeho je udělaný? Karbon. Je to celokarbonový pádlo, jak šaft, tak spodek, to znamená list. Výhody, nevýhody. Výhody je jednoznačně váha, přenos síly, dynamika pohybu, karbon je prostě to nejlepší, co se dá dát. Nevýhoda karbonu, bacha na to, když to někomu budete půjčovat, on s tím bude začínat, bude si myslet, že s tím může bouchat o kameny na březích, může vám ho poškodit. Takže na to je jediný, co dá bacha, ale jinak ty ostatní výhody daleko jsou lepší. Takže doporučuji karbon na pádlo, podmínka, výhoda, rychlost. Tak, co tam je dál? Je zde plutvička. Plutvička je pohybná, je dostatečně velká, takže na všechny pedalboardy je tento druh plutviček. Pumpa, která má vlastně manometr, má přepínání, levá, pravá strana, na jednu stranu děláte objem, to znamená pedalboard nafouknete do určitého objemu, pokud vám už to je těžká, přepnete na druhou stranu, pumpa vlastně tahá jenom jedním směrem a tlačíte tam tlak, to znamená nezapomeňte na to, abyste se zbytečně nadřeli, pak pumpa má přepínání. Je pumpa. Co se týče tohle toho, lidi neví, na co to je. Náhradní seda. Náhradní seda součástí nebo opravná seda je páka. Páka je na utáhnutí ventilu. Na co? Budete ten pedalboard používat roky, budete ho pučovat, bude se k tomu někdo špatně chovat, bude neustále na sluníčku pnutí materiálu, ventil se může povolit, což je to kolem mě lehce ucházet. Vezmete tuhle tu páku, zandáte, povotočíte ve směru hodinový ručiček, dotáhnete ventil, nic složitýho, problém je řešen. Lepidlo na zalepení, fleky, barvě pedalboardu, takže pokud někde budete rozbijete, propíchnete, propálíte, není problém to zalepit. Co tam je ještě super věc, tak je náhradní kostička, ztratíte kostičku na přichycení polotvičky, je náhradní. Takže vlastně všechno, co potřebujete, abyste na dovolený museli stát na břehu, můžete pádlovat. Poslední věc, bezpečnost.